Dámy a pánové, milí studenti, tak jako loni vás já, Sara Polák, budu letos provázet COFITem. A co to přesně COFIT je? Bude 22. až 25. března, bude online na webu FITu a máme proto skvělou platformu, která bude simulovat budovy architektury. Udělali jsme dokonce 3D návrh, který z toho vychází, takže se tam budete cítit jako doma. Budou tam talky s laborkama a expertama z firem, můžete si prohlížet online nástěnku a najít si spolupráci s konkrétními firmami. Samozřejmě tam budou i networkové aktivity v podobě COFIT hacku a workshopů. No a COFIT talk jako takový? Úžasné projekty vznikají za dveřmi našich laboratoří. Chcete vědět, co zajímavého prozradí firemní experti z praxe? A jak to všechno souvisí s archeologií a budoucností technologií? Zakládáme si na tom, že jsme progresivní a multioborová instituce, která své studenty vyzbrojuje nejen špičkovým vzděláním, ale i uvedením znalostí do praxe. Tady Sara, budu se moc těšit, mějte se krásně a vidíme se 22. března. Zatím ahoj.